Ukáž to ještě. No jo, to je legrace, pomalinku, no vidíš, jak se to Sárince líbí. To ani maminka ji taky nerozesměje, ale musíš pomalinku, víš. No. No, já taky. No. Jak tomu rozumí už, to je fakt, to je úplně fantastické. Ne, opatrně ani. Jo, musíš opatrně, broučit. Jo, taky umí chytnout, No. No. Kručičkám, no. Opatrně, když se to chytí hodí.